Krásný večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Dneska máme 19. listopadu 2020 a já vás vítám ze studia Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Martin Dukat a samozřejmě vítám vás u pořadu, který je na vaší straně, a to pořadu Dynamit. A já už bych měl nyní přivítat v éteru naší kolegyni Ivetu Richtaříkovou ze studia Lípa. Hezký večer, Iveto. Hezký večer, Martine, krásný večer vám všem, vážení a milí přátelé. Jsme tady opět s Dynamitem, velice se na vás těšíme, a to zejména na vaše telefonáty, podněty, zkušenosti, to všechno už dobře znáte. No a jako první téma, samozřejmě to není podmínka, ale vyhlásila jsem téma školství, vzdělávání a hlavně to, co v současné době se děje našim dětem, protože jak víme, tak ta opatření vlády jsou opravdu drakonická a směřují přímo na zdraví našich dětí, o vzdělávání a jejich dalším vývoji nemluvě. Ještě jednou krásný večer a volejte. Ještě samozřejmě bych chtěl k těm opatřením ve školství. Jestli si vzpomínáte, vážní posluchači, my jsme tady měli minulý týden Zdeňka Chytru a ten mluvil v Německu, že to například jeden podnikatel se snažil vyřešit tím, že nakoupil speciální zařízení pro filtraci vzduchu, které teda skutečně fungovalo tak, že jako ty lidé nemuseli mít roušku a přitom jako nebezpečí nákazy bylo minimální. Takže já si myslím, že místo různých nákupů těchto drahých letadel a sponzorování neziskovek, tak by ty větší školy by si tohleto pořídit mohly. Nicméně bohužel máme vládu takovou, jakou máme, jakou si lidé zvolili, no a prostě tak, že jsou jiné priority, takže se to udělalo tím způsobem, který teda sice může být do určité míry prospěšný, nicméně kdo seděl teda měl možnost například ve škole sedět nebo teda být na pracoviště, já nevím, těch 8 hodin po, já nevím, řadu týdnů, tak určitě došel k tomu, že vlastně to nošení těch roušek není nic příjemného. Takže já si myslím, že se to dá řešit jinak. Když už teda nebyla možnost těhlety filtrační zařízení nakoupit, mohlo se spíš preferovat nějaká forma respirátoru a tak dále, ale to bychom samozřejmě po naší vládě chtěli moc, protože ta má peníze na všechno možné, na kdejaké blbosti, ale na ochranu vlastně našich obyvatel moc ne. Takže jsme tam, kde ale jsme. Ale Martine, jako to přece není řešení. To je jenom obcházení a používání nějakých výjimek, nějakých dalších drahých opatření proti něčemu, no, co sice existuje, ale co zdaleka nemá takový účinek, jaký je nám předkládán a na základě jakého jsme tady už pokolikáté v nouzovém stavu. Mimochodem je opět prodloužen do 12. prosince. Kromě toho, jak víme všichni, teď si nevzpomenu, jak dlouho to trvá, tak zákaz nočního vycházení a další restrikce vůči obyvatelstvu. Čili je to hezký nápad, chápu, že jako první pomoc, když se něco řeší, takže to může být schůdné, ale to není systémové řešení. Jasně, systémové řešení je jediné, vyvolat celospolečenskou diskuzi a skutečně jít argumentačně prostřednictvím právníků a odborníků vládě po krku v tom smyslu, aby se prozkoumala všechna ta opatření, aby se prozkoumaly ty argumenty a aby bylo uznáno, že tady vůbec žádný důvod k vyhlašování stavu nouze a k zavádění takovýchto restrikcí, které nejenže tedy schazují ekonomiku na dno, ale to je opravdu už v tuto chvíli to nejmenší, ale doopravdy to působí velmi nepříznivě na zdraví všech, kdo jsou nuceni delší dobu nosit roušky, a jak víme, tak další útoky na naše zdraví jsou chystány a někteří tím už nuceně procházejí, a to je to testování, které je naprosto neprůkazné. Já vůbec nechápu, nebo tedy chápu, ale
Člověk by to ani nepochopil, kdyby se tím takovou dobu nezabýval a nevěděl, jaké hry s námi ti nahoře hrají. Jak je možné, že testy, které absolutně nejsou způsobilé k tomu, aby odhalovaly, zda tam infekce přítomná je nebo není, tak aby byly používány nejen k takzvanému odhalování té infekce, což je nesmysl, ale dokonce jejich výsledky jako důvod k tomu, že celá republika, a kdyby celá republika, ale celá Evropa je držena pod zámkem. Hmm. To už skutečně volá do nebe a na Slovensku do toho řeže, lidově řečeno, alespoň paní doktorka Krajníková, jasně, ale u nás, tak, aby ho bylo slyšet, do tohoto vosího hnízda, které ale je nutné prostě zlikvidovat, musíme argumentačně vyhrát. Ale ještě já bych chtěl jenom říct... A není tady nikdo, kdo by toto dělal tak, aby to bylo slyšet a aby... Já bych jenom chtěl říct jenom k tomuhle ještě jednu věc. Samozřejmě ti řeknu jednu věc. Já s tebou souhlasím v tom, že řada těch opatřeních je spíš takových, že ty lidi se snaží spíš ubít ve stylu vyhlášení pana, nebo prostě to, co řekl pan Hamáček, že je prostě potřeba zamezit prostě lidem, aby se potkávali. To není vlastně dobrý přístup k tomuhle. Kdyby řekl nějakým způsobem, snažme se lidi ochránit nějakým rozumným způsobem, ale další věc. Nemůžeme popřít, že koronavirus tady není, my jsme si tady ve Svobodném rádiu tím prošli, nicméně teda já se ptám na jednu Martíne, věc. Když už teda... promiň, já tě zastavím, jak no. To víte, že jste se tím prošli? Já můžu říct, když ty říkáš, Iveto, když ty říkáš sama, že ty testy jsou neprůkazné. My víme, my máme symptomy, které prostě tady byly a řeknu ti, Iveto, dobře, o tom se nebudeme dohadovat. Já se ptám na jednu věc. Samozřejmě jakákoliv vláda, když by tady prostě byla, tak v rámci situace v Evropě nějaké prostě řešení by tady bylo. Ale já se ptám, jestliže teda v případě, když tady máme koronavirus, proč vláda nezavřela hranice jako první, když se ten problém nastal a proč vlastně lidé jsou rukojmí nějakého kapitalismu, že prostě tady jsou ti různí zahraniční dělníci a tak dále. Když teda hold, nemůžeme říct, že všechno teda stoprocentně jako je všechno faleš a podobně. Můžeme se dohadovat, jestli teda ty věci jasně, jsou... Jasně, Martine, já s tebou souhlasím těch diskrepancí, těch nesrovnalostí, těch naprostých nelogičností a nesmyslů je tam celá řada. Jo, ty testy, to je jenom jeden z těch nesmyslů, naprostý souhlas s tím, co jsi teď řekl, jak to, že někteří lidé tady mohou být a jiní ne, ano. Jak to, že jsou pro různé lidi různé režimy a to ještě zaplať pámu, tady na tom nejsme tak jako na tom západě, jasně. Kde samozřejmě ty nové Němce a Francouze a podobně nikdo netestuje, protože to by se zlou potázali, jo, ale já chci jenom poukázat na to, že tady je veliká chyba i na naší straně ano. Lidí, samozřejmě pro lidi, jako jsem ty, já a ostatní obyčejní lidé, je to nesmírně těžké, protože nemáme žádné prostředky na to, abychom něco zorganizovali, mám na mysli nějakou takovou tu odbornou diskuzi a podobně, jo, ale ta chyba fakt je na naší straně, protože ti lidé se nebrání, ty lidé, všimně si toho, dneska shodou okolností jsem četla stát v koncepci sociální bezpečnosti o Overtonově okně, konec konců ta technologie je nám všem velmi dobře známá a oni přesně takto postupují salámovou metodou a ty lidi si pořád říkají, no to ještě jde, to ještě jde, to ještě jde a vlastně když se tomu, těm opatřením někdo brání, tak jsou to skutečně jenom jednotlivci, jo? A ti, třeba ty, já nevím, strany nebo politici, kteří nesouhlasí, tak je málo slyšet. Oni to občas někde řeknou, ale není to jasně. Na úrovni já pán, ty pán. A my teda teďka za občany prostě o tomto chceme diskutovat a chceme skutečně relevantní rozhodnutí. Tak proto oni si to jasně, také mimo jiné. Já
já to beru z pozice toho, kdybych já třeba seděl v parlamentu a podobně, neměl bych prostě možnost většiny, jako třeba má Andrej Babiš nebo nějaký prostě většího to, tak bych samozřejmě, když bych jako v tom parlamentu, ty to řeknu hodně hypoteticky, tam seděl a řekl bych jako pakliže skutečně nejsou nějaký milionový prostě po světě, že nikdo prostě nebyl nemocný nebo takový, tak nemůžu říct, hele, nedělejte vůbec nic a takhle, ale já se samozřejmě ptám, do jaký míry samozřejmě jsou tu, do jaký míry můžeme počítat například s těmi statistikami, jaký opravdu jsou, teda... Úplně do žádný, můžeš je vyhodit. Dobře, můžeme se o tom bavit. Pak jsou tady další věci. Proč nemůžou vystupovat lékaři, třeba zdravotní sestry, kteří se starají o pacienty s koronavirem, aby dali prostě svoje svědectví tak, jak to skutečně je, a ne aby prostě dávali za sebe mluvit nějakého novináře, kterýho si tam pozvou. Já nebudu teda jakože želžou. Ale rozumíš, ten prapor musí někdo zvednout, ano. Někdo, kdo je vidět a kdo je slyšet, protože jinak je to vždycky jenom akce nějakých někoho, několika málo lidí, ale já jsem slyšela, že tam někdo volal. Tak ano, ano, už. Takže posloucháte, téma je teda... Téma je dobrý, takže my si to tady zvedneme a hezký večer, pořad Dynamit, prosím, stumte si rádio. To je potřeba. Tak, slyšíme se? Dobrý večer, Martine. Já vás zdravím, paní Kaningemová. Zdravím Ivetku. A ahoj. Já bych chtěla navázat na to, co měla i včas jako poslední článek v rámci svýho letem světem internetu. Ano. Kde vlastně ta zdravotní sestra vyvolali nějakou petici a tam zdůvodňovali, proč není dobré, aby ty děti nosily roušky. Ano. A já s tím naprosto souhlasím. A jenom jsem chtěla říct, že Ivčat tam vlastně podávala nějaký právní zdůvodnění. Já jsem zcela překvapivě od předsedy, tuším, Asociace základních škol Michala Černého, ředitele základní školy v Klánovicích, slyšela, že se jim to stalo v minimálních případech, ale že vycházejí těm rodičům, tedy předpokládám prvních, druhých tříd, vstříc, akorát s dětmi zacházejí jako z dlouhodobě nemocnými, to znamená, že pro ně neorganizují nějakou zvláštní výuku, ale pouze jim posílají úkoly a podobně. Mm-hmm. Čili takže vlastně to je jedna věc. Máš na mysli, ano. Ivano, to, co jsem říkala, že pokud lidé nesouhlasí s těmi rouškami a nedaří se jim to prosadit jiným způsobem, takže mohou požádat ředitele školy, aby jim umožnil individuální výuku dítěte, jo? Podívej, já jsem to chtěla říct spíš tak, že individuální výuka, to je na dlouhý povolování a nevím, jak to funguje na jiných školách, ale domnívám se, že pokud rodiče vyloženě se třeba nechtějí, bojí se napsat, že nesouhlasí s nošením roušky a tak dále, takže to vlastně oni mají možnost ty děti omluvit. U nás je ta zásada, že pokud to dítě není záškolák, tak necháváme omluvenku od rodičů. A myslím si, že v těch prvních třídách by to taky neměl být problém. Individuální domluva s tím ředitelem, nebude to individuální vzdělávací plán, prostě to dítě bude jakoby dlouhodobě nemocné, protože ten individuální vzdělávací plán ty děláš v podstatě na celý rok. Mm-hmm. Jo? Když to tohle je dočasný nějaký opatření, fajn, prostě dítě dlouhodobě nebude chodit do školy, my mu budeme posílat nějaký úkoly. Jo? Protože to IVP, to už je prostě zase podmíněný nějakýma dalšíma záležitostma a podobně. To je dobře, že to říkáš, protože tady právě v tom článku tu možnost té dlouhodobé omluvy prakticky vůbec nezmiňují. Takže to je ještě, vážení přátelé, doplnění, že schůdnější cesta je dítě nechat doma a tak, jak to teďka právě shrnula paní Kaningemová. Nějakým způsobem se domluvit s ředitelem. Já si myslím, že normální ředitelé tohleto nějakým způsobem
umožní. Jo? Na druhou stranu musím říct, že teda sleduju samozřejmě každodenně, co kde se děje, a mám tady před sebou nesmírnou spoustu poznámek právě k tomu školství, o tom, co se v současné době děje. Že tenhle, ten týž pan Černý tady vydává zprávy o tom, jak se učitelé bojí nákazy a chtějí hromadné testování, což mně přijde úplně katastrofální. Ale chtěla jsem se zmínit o dnešní dnešním vystoupení pana ministra Plagy společně s panem ministrem Blatným, které mi přijde naprosto neuvěřitelné. Pan ministr tam dokazuje, pan ministr Plaga dokazuje nutnost nošení roušek videem zpracovaným španělským deníkem El País. Já se ptám, jaký má nějaký deník právo vám říkat o tom, jak fungují roušky? To snad je záležitost zdravotníků. To je první věc. Druhá věc. Pan ministr Blatný tam mluví o sentinelovém testování, což zřejmě se jim zdálo neschůdné, tak jak původně plánovali testovat ty děti a od pondělí ozvučovali testování dětí i učitelů zhruba každý pátý den. Zaznělo to v pondělí třikrát to zaznělo. Na Českém rozhlase Plus to zaznělo od pana Primuly, potom od nějakého zoufalce Hořejšího, epidemiologa a předsedy Akademie věd, a pak ještě jednou od ministra Plagy. Tak zřejmě jim došlo, že tohle je neschůdné, tak řekli dneska v té tiskové konferenci, nebo v tom briefingu, řekli, že by na základě statistiky udělali vzorky škol, z toho pak reprezentativní vzorek, a testovali by jak žáky, tak učitele. Což je podle mě opět další naprosto neuvěřitelná věc. A teďka další drobné poznámky. Můžeš to ještě jednou říct teďka, to, co jsi řekla na konci? Myslíš o tom tvoření těch reprezentativních vzorků? Ano. Ano, že podle statistických údajů by si vytipovali nějaké školy a na těch školách by vytvořili reprezentativní vzorek pedagogů a žáků a ty by testovali opakovaně. No, to je skutečně výborné, tak to chci vidět potom na těch školách, i když zase iniciativní, jak to říci slušně, lidé se najdou. No, tak já k tomu řeknu tohle, samozřejmě, takhle, jsou tu několik rovin, já jsem říkal, jaká je možnost, že jo, dejme tomu, aby jsme to teda nepopřeli, jaká je možnost na těch školách, případně jaké jsou technické možnosti, byť je to drahá záležitost, byť teda ty školy si to nemůžou dovolit, ale říkám, kdyby náš státní rozpočet neutrácel nesmyslně za kraviny, tak by třeba nějaká ta možnost byla. A samozřejmě, co se týče těch testů, tak víme, že ty testy jsou minimálně velmi nepříjemné, s tím jsou potom ještě spojené nějaké problémy, a já nevím, testovat děti každých 5 dnů, to mi přijde opravdu trapný, to bychom je mohli opravdu testovat každé ráno už, aby jsme teda byli. Dobře, promiňte, Martine, ale já se vás na něco zeptám. Ano. Byl jste vy, Vladimír nebo Soňa, na tom testování? Nebyli jsme na testování. Vidíte to. No. A těm dětem byste řekli, jako, že to není problém. No, to je sakramentský problém, když víme, že testy jsou neprůkazné, jaké je tam nebezpečí. Ano, teď, ale já jsem to nepopíral. Já jsem říkal, že mi to přijde opravdu směšný testovat se nějakou metodou, která bohuji jakým způsobem vlastně je průkazná, a nehledě na to, že to je velice nepříjemné. A proč například v Rakousku se můžou testovat lidé, já nevím, nějakým kloktáním a podobně, testama ze svin a tak dále. Proč my? V Německu ze slin, to říkal zde někdo. Ano, ano. Že tam tyhle testy vůbec nejsou a že jsou jenom ze slin. Ano. Jo? Takže jako rozhodně. Jenom chci upozornit na tohle z toho, že ten test je nebezpečný a že oni tady plánujou, když už teda jako žené plošně, aby se jim lidi nevzbouřili, tak, že budou teda testovat alespoň nějaký reprezentativní vzorky. Druhá věc, kterou jsem chtěla říct, už od jara si většina škol pořídila
teploměry a při vstupu do školy těm dětem je měřena teplota. Tudíž tam neprojde nikdo, kdo má nějaké příznaky. Mm-hmm. Jo? Ty, Ivo, ale je to, Ivano, vůbec v souladu se zákonem? Může kdokoliv chce měřit někomu teplotu? Tady to je určitě zase další. To se asi ty školy teda sami iniciativně zavedly, jo? Těm školám myslím, že to tenkrát bylo doporučeno, aby si, nebo nařízeno, teďka tohleto Ivčo, teďka ti neřeknu, nedokážu se k tomu vrátit, ale vím, že většina škol, nebo my třeba máme dokonce i termokameru nad vstupem, kde vlastně, která měří automaticky teplotu každému vstupujícímu. Hmm. Jo? Otázka je, nakolik je to v souladu s GDPR a s otázkou na zdravotního stavu a uveřejňováním informací. Rozhodně není, stavu. To je rozhodně proti, no. Protože nikdo nemá právo, ani zaměstnavatel, jak to teď dělají třeba na Slovensku s těmi modrými cáry papíru, nikdo nemá právo po tobě vyžadovat informace o tvém zdravotním stavu. Takže to je zase další prostě své vole. Já s tebou souhlasím, naprosto s tebou souhlasím, na druhou stranu bych to otočila proti ním. Pokud jste zavedli tohle, což je protiprávní, tak ale už máte kontrolu toho, že ani pedagog, ani žák, který vstoupí do té školy, nemá zvýšenou teplotu a nemá příznaky. Teď vzpomeň si, co všechno předvedli na tom jaře, jak řekli, jak se máme starat o ty děti, když někdo začne kašlat, poslat ho domů, poslat ho na testy, izolovat ho, bla, bla, bla. Jo, takže to je prostě všechno do kolečka naprosto, naprosto nesmyslný záležitosti. Já říkám, kdyby tady byla opravdu upřímná snaha bojovat s tím uměle vytvořeným koronavirem, tak samozřejmě jsem říkal, jako říkal jsem v první řadě, opravdu zavřít hranice, pak, že by bylo nějaké testování, tak prostě používat metody, které jsou za průkazné a metody, které prostě jsou takzvaně člověku neubližují nějakým způsobem a máme a další věci, například používat různé léky, které například tady byly zahraniční na tu léčbu toho koronaviru, pak by takzvaně nebyla nutná, nebo jak oni říkají, že se furt upíne k té vakcinaci, pak by ta vakcinace vlastně jako ztratila nějaký smysl, byť se můžeme o tom bavit, samozřejmě je to nástroj zotročení, ale vidím, že tady prostě ten režim jako nemá snahu nějakým způsobem něco řešit, spíš z toho něco vytlouc a spíš ty lidi podusit. No tady jde o to, že my jsme vlastně v elektronickém téměř koncentráku, nesmíme prakticky nic, teď ta opatření, která byla zavedena v obchodech 15 metrů no, kolem blbost, dokola, vlastně. Což tedy někdo spočítal, že je vlastně 2,90 metrů, když by se to počítalo jako kruh, jo, jako poloměr. A je tady naprostá jako zvůle a oni tím samozřejmě sledují jednak to, že chtějí lidi ponížit, chtějí je naprosto psychicky zlomit, pokud se týká teď těch opatření, domnívám se, v supermarketech a vůbec v obchodech, tak asi nás chtějí zvykat na to, abychom nakupovali už jenom přes internet. Vůbec bych se nedivila, kdyby následně během pár měsíců přišly potravinové lístky. A zároveň to samozřejmě směřuje k dalšímu snižování spotřeby, což jak víme do nějaké míry je nutné, protože planeta je opravdu přetížená a je tady krize ze všech stran, ekologická, energetická, zdrojová a tak dále. Takže tady jde o to, že jedno to opatření za druhým nás vlastně zbavuje jakékoliv svobody. Teď my už jsme všichni v domácím vězení. Teď o tom konec konců hovoří
i ty názvy, které používají, ano, teď to jistě. tady trochu utichlo, například ten lockdown. Ale to jsme odbočili, omlouvám se, trochu od toho školství. Já tě, Ivano, poprosím, jestli máš ještě nějaké další informace k tomu. Já bych ještě, Iva, teďka navázala na tebe a chtěla bych upozornit na to, že na Slovensku se tohle už děje v součinnosti se zaměstnavateli. A pozor, už tam zazněla myšlenka, že lidé by byli finančně spoluúčastní na tom opakovaném testování. Takže zatímco doteď to testování v uvozovkách dobrovolné hradila vláda, tak teď už by si lidi finanční spoluúčastí museli zajistit ten test, aby mohli jít kamkoliv do práce a podobně. No. Druhá věc, chtěla bych upozornit na to, že pan Primula ve svém pondělním projevu, když mu tam reportérka řekla, že podle současného průzkumu je 20% obyvatel Česka, kteří řekli, že v žádném případě se nenechají testovat. 20% řeklo, že spíš ne, a nějakých 40% bylo jakoby pro. A co s tím budou dělat, tak Primula na to řekl, že Evropská unie už jakoby oznámila taková opatření, jakože zákaz testování, zákaz toho, zákaz tamtoho, ano. Že vlastně těm lidem dojde, že je tady ta nutnost toho se testovat. Ale to jo? Já vůbec... Se očkovat. Jasně, to já vůbec... To já vůbec nepopírám, tohleto. Ono samozřejmě, to nebude takovým způsobem, že vy se třeba musíte povinně nechat očkovat, ale různé korporace řeknou, hele, chceš u nás pracovat, měl by si mít průkaz o tom, že si očkovám proti koronaviru, já nevím, chtěl by si mít nějakou, chodit do nějaké VIP zóny, měj tady očkování proti koronaviru, takže oni to udělají tím způsobem, oni neřeknou, musíte být, ale oni řeknou, nemusíte, ale pak nebudete mít ty a ty výhody, což je taková jako zajímavá zkratka, jak se k tomu dostat. Pojďme teď zpátky k tomu, jak se teda bránit. My už jsme říkali, že u těch menších dětí je, nebo může být, záleží samozřejmě na každém jednotlivém řediteli školy, možnost to dítě omluvit, nechat ho doma a učit se s ním. Co ještě dalšího by mohli rodiče udělat proto, aby ty děti, aby tedy, když už nedostávají vzdělávání, tak aby alespoň nebylo aktivně přes ty roušky nebo nějaké testy poškozováno jejich zdraví. Já tady už o tom hovořím dlouho, už ještě předtím, než byla korona, že vzhledem ke stavu současného školství u nás, kdybych byla v roli toho rodiče, takže bych se snažila opravdu si zřídit vyučování dítěte doma. Jo, doma. No. Já s tebou určitě naprosto v tomhle ohledu souhlasím, Iveto. Já si myslím, že než já chápu, že rodiče nejsou zvyklí být s dětmi a učit je, ale než poslat to dítě a donutit ho sedět v té třídě s rouškou, a to pozor, to od jisté paní učitelky tam zaznělo, že by si jako děti měly nosit polštářky, aby neseděly na studený židli a měly by chodit pořádně v oblečený, protože tam se má každých 30 minut větrat. Takže nevím, jako až přijdou mrazy, tak nevím prostě. Tak když nebudou mít děti koronu, tak prostě přijdou s angínou. Jo, to je bez komentáře. Ale další aspekt toho je, co už si asi nikdo nevšimnul, že opět bylo ozvučeno panem, a teďka nevím, je to nějaký nový vedoucí té platformy Eduin, který říkal, že doufal, že rodiče pochopí, že děti se toho učí příliš mnoho, že se to nedá zvládnout a že dojde k revoluci. Nicméně k revoluci prý nedošlo ze strany rodičů, ale ze strany učitelů, kteří začali volat po osekání osnov. Já teda nevím, možná se stýkám se špatnou skupinou učitelů, ale nikdo z nás po ničem takovém nevolal. Neboli znovu se tady ozvučuje
snižování nároku na ty děti. A já musím říct, že v současné době procházím nějakým online školením a je to katastrofa, protože oni dokazují, jak je v pořádku, když děti neumí psát psacím písmem, nerozeznávají velká a malá písmena a podobně. Je to katastrofa a tady chci říct, je to devastace nejen těch dětí, je to devastace i těch učitelů a já se obávám, že ti noví mladí, kteří prostě se to teprve učí, takže tohleto vůbec nechápou, jaká katastrofa pro ty děti to je. Já samozřejmě souhlasím, pakliže by se osekávalo například multikulturní výchova a tyhle ty nesmysly a láska a k evropské. A sexuální výchova. Ano. A takovýhle prostě, a v té sexuální výchově ta výuka toho, jak je úžasné být homosexuál a tak dále, tak určitě bych s tím problém neměl, ale jestliže se začnou osekávat matematika, dějiny, český jazyk a s tím, že se řekne, že se stejně bude mluvit jenom anglicky, no tak to mi přijde. Martine, tady ono se osekává základní znalosti dětí, to je psaní. Ano, to je pravda. Psaní a čtení. A to psaní, věřte mi, já jsem studovala grafologii a konec konců Comenius Script, nevím, kdy to bylo zavedeno, před pár lety, což je nekontinuální písmo a je dokázáno tím, že ty děti, když se učili psát propojeným psacím písmem, tak to v tom mozku aktivovalo určité konexe, takže počátek je v Comenia Script a dnes už říkáme, že je normální, aby ty děti nerozlišovaly mezi psaným, tiskacím, velkými, malými písmeny. Což je děsný. Velkými, malými písmeny, jo? Takže bohužel to probíhá po téhle linii, ale zároveň to probíhá i po linii třeba středoškoláků, kdy se ozývají, a to už jsem říkala u Vladimíra, ředitelé středních škol, kteří tvrdí, že má být osekána znalost české literatury, že se toho učí příliš mnoho v dějepise, v biologii, v zeměpise a podobně. A já chci jenom říct pozor na to, protože tak, jak jede politická masírka v těch médiích hlavního proudu, tak stejně tak jede tohleto i po stránce vzdělávání. A oni se vás snaží přesvědčit, jak tohle je špatně, teda jak tohle je dobře, když osekají, respektive jak ty požadavky jsou špatně. A my víme, že osekávání osnov už začalo od roku 90 různými bílými knihami a redukcí učiva a podobnými věcmi. Můžeš něco srovnat třeba ze svojí praxe, co dřív se učilo a dneska už se neučí konkrétně? Srovnat. To se velice těžko srovnává. Já ti můžu říct, že když jsem se, dejme tomu, vracela do školství v roce 2005, tak mi kolegyně dějepisářka říkala, že by si v životě nedovolila dneska po dětech chtít tolik, co jsme chtěli předtím. Ale co se týká třeba dějepisu, protože kdysi, když jsem nastoupila do školy, tak jsem ten dějepis učila a v roce 90 přišly první pokyny a ty pokyny byly osekat 30% učiva a zejména hádej, učila jsem dějepis v 6. třídě husitství. A zejména v 6. třídě husitství, přesně tak, přesně tak. Tam totiž bylo to osekání, bylo v tom nevysvětlovat příčiny, důsledky. Naprosto to, za co oni se skovávali, že jako kritické myšlení a kontinuita, tak to bylo přesně to, no co to bylo potřeba osekat a dávat jednotlivé informace. Hele, dobrý, pojďme ještě k těm řešením. Ivano, ty jako praktik, viděla by si jako opravdu možné a schůdné a realistické pro rodiče, aby si požádali třeba časem, ono to asi chvilku trvá, ale o to učení dítěte doma a že by se třeba
ty rodiče v rámci svého okolí a svých možností, svých vztahů přátelských a podobně, že by se pokusili vytvořit nějaké takové buňky, kdy já nevím, třeba já budu učit češtinu, tady zase kamarád umí dobře anglicky, tak si veme angličtinu a tak dále. Viděla bys to jako schůdný? Myslíš si, že něco takového je prostě realistické doporučovat našim posluchačům, aby se o to pokoušeli? Iveto, já bych to viděla jako velice realistické řešení, protože každý rodič, který má zájem o svoje dítě, tak samozřejmě s tím dítem třeba píše úkoly, dává pozor na to, aby byl naučený a tak dále. A vzhledem k tomu, že já třeba doučuju, tak vím, že přijdou ke mně děti a řeknou mi, já potřebuju pomoc tímhle s tím, tohle mi vysvětlí máma, tohle mi vysvětlí táta, ale tohle prostě nechápu, tohle mi nejsou schopný vysvětlit. Takže si myslím, že tahle ta možnost je velice, velice reálná, utvořit prostě nějakou komunitu, domluvit se, kdo co je schopen naučit. A skutečně možná i se obrátit na důchodce. Určitě je hodně učitelů v důchodu, kteří nechtějí učit pořád, ale možná by nějakou tu hodinu, dejme tomu češtiny nebo matematiky, vzali. Zkrátka dobře, vážení přátelé, tady totiž jde o to, že je naprosto jasné, máme s tím zkušenost mnoha letou, ale pokud se týká teď toho výjimečného stavu, respektive nouzového, který tady je od března, tak máme už 3/4 roku zkušenost, že ta vláda nám vůbec v ničem nepomůže. Nikdo nám nepomůže. Nečekejme na to, že se nějaká opatření zlepší. Možná, že ano, možná, že ve Spojených státech vyhraje Donald Trump, tak jak avizoval, zruší COVID, vysvětlí se všem, co to bylo zač a zmizí to. Ale já bych na to nespoléhala. A je tady jedna teďko věc. My si musíme pomoci každý sám. Tady nejsou žádné struktury vytvořené, na které bychom se mohli o tu pomoc obrátit, takže fakt už na nic nečekejte. Já o tom nehovořím ani zdaleka poprvé. A pokud jste to ještě neudělali, tak pro ty děti to udělejte. I kdyby se školství vrátilo takzvaně do normálu, tak ty děti tam stejně obdrží naprosto nekvalitní, útržkovité vzdělání. Nebudou do života připravené, nebudou umět nic. Snažte se o to ty děti vzdělávat sami a ideálně teda vytvořit nějakou tu komunitu plus třeba svý pomocí nějakých těch pedagogů, důchodců a podobně. Prozatím ještě stále naše zákony to umožňují. Učit děti doma, takže nenechám, nebo takhle je to na každém z vás, ale pokud hledáme nějaká řešení, tak věřme, že jsou jenom v nás, jenom v našich konkrétních aktivitách, co si kdo sám uděláme a zařídíme. A toto je možnost, která je prostě schůdná. Navíc z toho budete mít další benefity, protože ty děti si přitáhnete zpátky k sobě, dostanete je od mobilů, od těch věčných počítačů, od kdo ví čeho všeho, co tam sledují a co je akorát tak degraduje. Tak, Iveto, to já na tebe. Tohle, ale prostě to, co si neuděláme sami, to nebude. My pořád všichni čekáme, že to někdo vyřeší, nevyřeší. Iveto, já bych na tebe ještě navázala v jedné věci. Já si myslím, že ta nejvíc destruktivní věc, která je, je ta pseudo online výuka. Prosím vás, ono to vypadá jako, že ti učitelé, ale učitelé se snaží, ale nemůže to nahradit tu interakci. Ta online výuka prostě nemůže. Běhá takový vtipný e-mail o online výuce v první třídě a myslím si, že to naprosto vykresluje to, jak to je. S prvňáčkem, s druháčkem nemůžete učit online. On potřebuje tu interakci. A ty rodiče tím získají ještě ten benefit, že to dítě k ním bude vzhlížet. Ono potřebuje vzory a znovu se obnoví to, že bude ke svým rodičům vzhlížet. Trošku jiný, už potom je to samozřejmě na té střední škole, odborné předměty a podobně. Ale
u těch malých dětí bych opravdu na tohle chtěla upozornit. Totiž ono je to tak, že dneska už, kromě toho, že jsem upozorňovala, že byla uzákoněna distanční výuka pro mateřské školy, což je naprostý nesmysl, tak mně se stává, že mi přijde dítě, které neumí držet tužku, proto je pro ně psaní strašně těžké a vlastně se vyčerpává tím, že prostě nemá tyhle základní věci. Tohle by měli ti rodiče sledovat. Tyhle základní dovednosti. Určitě. Takže tím jsme asi dali hlavní návod, jak se bránit. Jinak ještě, kdo jste to neslyšel, tak v tom článku, který jsem četla na konci Letem světem, se hovoří i o tom, na co škola právo má a nemá v případě, že dítě nechce nosit roušku. Tak si to když tak najděte, llp.cz je ten web a tam si najdete ten článek a tam potom pod titulkem, co je dobré vědět, se dozvíte další informace, například, že personál školy nemá právo vynucovat nošení roušek po dětech fyzicky, nesmí nasazovat žákovi roušku a podobně. Tak, tam Iveto, toho víc, ale ano. Nechtěla jsem teďka, úplně jsi mi připomněla další věc, nechci tady zabírat celý vaše vysílání, ale další věc, uvědomte si, že tuším v květnu, když pustili ty maturitní a závěrečné ročníky do škol, tak byla polemika o tom, že když dítě jde do školy bez roušky, tak ředitel nemá právo tu roušku vyžadovat, že ta opatření jsou bezzubá, protože to není pod nějakým zákonem. Já už si teďka nevybavuju. Nemá úplně, to právní titul, nemá to oporu v zákoně, proto chtějí schválit ten krizový zákon, aby si mohli dělat, co chtějí. No. A to je další věc, na kterou chci upozornit. Prosím vás, na Slovensku už pod rouškou covidu proběhlo schválení zákona, kdy lidi nemůžou vůbec nic. Išča informovala o tom, že včera to bylo v Německu. A u nás ten krizový zákon leží ve sněmovně. A pokud tohle schválí, tak už je to jenom na to, aby šli všichni lidi do ulic, protože jinak si to nedovedu představit. Jo? Ale já jsem tě teď odvedla od toho, co jsi chtěla říct, že vlastně se tehdy diskutovalo o tom, že není vlastně žádný právní titul v našem právním řádu, který by opravňoval někoho k tomu, aby vyžadoval roušky. Ano. I když je nařízení, že vstup do školy je pouze s rouškou, tak ředitel nemá žádný právní titul říct, ale já tě nepustím, protože tím pádem odpírá právo na vzdělávání a to nemá právně opodstatněné. A ještě bych v téhle souvislosti asi upozornila na jednu věc, kterou jsem tak nějak se prostě dozvěděla, že městská policie má pokyn, pokud někdo například nebude mít roušku a bude k němu přivolána městská policie, tak mají pokyn to řešit domluvou. Pokud ten člověk na ně bude drzý, nepříjemný, sprostý, tak oznámením, ale nedávat pokuty, protože tam to není právně vyřešené. A lidi by je potom mohli za tohle žalovat. A není jasné, jak by to dopadlo. Podložené. Jo, takže znovu se bavíme o tom, co vlastně nám říká, pokud sledujete slovenské weby, Harabína a podobné, tak tam vám říkají přesně, konkrétně jděte na ty lidi a ptejte se těch lidí. Dobře, berete tu zodpovědnost vy na sebe, že mě nutíte k něčemu, co já nechci a co není právně podložené, a ty lidi se potom leknou. Ano, já jsem to četla kdysi jako jeden z možných receptů a obran právě proti těmto protizákonným vymáháním, například nošení roušky nebo čehokoliv jiného, naprosto čehokoliv jiného, třeba i toho kusu papíru, což u nás ještě není, jak teď mají na Slovensko, kterým se prokazují, že jsou zdraví a že tedy mohou jít otročit za nějakých 400 nebo 500 euro nebo kolik tam dostávají v těch fabrikách za 8-hodinovou dřinu.
No výborně, Tak. Ivčo, tak jestli ještě něco máš, tak rádi si vyslechneme nějaké novinky nebo nějaká doporučení a pokud ne, tak dáme prostor zase někomu dalšímu. Já nechci zabrat úplně všechen prostor, ale doporučila bych podívat se na velice, za prvé, na stránkách Aliance národních sil je zajímavý návod. Jednak jsou tam rozbory toho, co je a není protiprávní v rámci toho covidu. Potom je tam, pokud vás nepustí do práce, tak je tam udělaný takový papír, který vy můžete vyplnit a jak se proti tomu bránit. A třetí věc je, a to je neuvěřitelně vtipný, dopis ministru zdravotnictví ohledně tabulky PES, o které si myslím, že všichni inteligentní lidi se podívali, jak je možný, že tady budeme mít opatření a roušky a já nevím, co všechno, i když bude ten index rizika od nuly. To přesně je tak. Tak zamyšlení pro všechny lidi. Já nevím, Ivčo, možná to znáš, možná si to viděla, jako myslím, že by to docela stálo za přečtení, protože je to vtipný a shrnuje to všechno tu komiku toho, co ta naše, nejen, ne komiku, ale tragikomiku, toho, co oni dělají a jak nás prostě chtějí zničit. Ne, víš, o co tam jde, Ivano, já jsem si toho taky všimla, že oni nám tím dávají jasně najevo, že už nás nehodlají pustit ven. Přesně Proto, tak. a čekali, co lidi na to, podle mě zase. Proto de facto tam je nějaký ten stav, ten zelený, kdy ale pořád jsou naše práva omezená velmi významně a přitom počet nakažených nebo nějaký ty jejich indexy, já to nesleduju, protože prostě to nemá smysl. Když je nula, takže z toho jasně ano, vyplývá, ano. Že oni nás vůbec už nechtějí... Nehodlají pustit. Nehodlají pustit. Ovšem, ano. Tam je ano. Jedna ta podmínka a sice, že to musí být v době nouzového stavu. Pokud není tak. Vyhlášen žádný ten krizový stav, tak tohle to všechno padá, to neplatí. No a jsme zase zpátky oklikou u toho krizového zákona, který neviděli jsme ho nikdo, nevíme. Ale z toho, co jsme četli tehdy na stránkách ministerstva vnitra a co nedávno vyšlo v tom Echu, tak z toho vyplývá, že to bude obdoba toho, co včera schválili v Německu, a sice naprosté omezení našich práv. Ať je to právo vlastnické, tak. To už je v tu chvíli to nejmenší, protože takže tam se omezuje horší, to, i právo nedotknutelnosti osoby. Oni v tom ano. Německu si schválili, že prostě lidi se musí nechat testovat, očkovat, já nevím, vím, jestli lynčovat nebo souložit, když jim to někdo nařídí, nebo co prostě tam všechno mají, ale naprosto nesvéprávného a bezprávného jedince udělali z člověka škrtem pera včera. A co ještě zajímavé, že to schválil nejprve ten jejich Bundestag a asi hodinu potom hned ten jejich Senát. A to navzdory tomu, že 2 dny zpátky, nebo jak je to dlouho, ten Senát prohlásil PCR testy za neprůkazné. Pravdou ale je, že jestli oni už tedy testují ze slin, tak už vlastně tohleto rozhodnutí o těch PCR testech jim nepomůže, to by pomohlo teďko nám, no. Ne, že on to Zdeněk Chytra to říkal od začátku, že u nich ty testy vůbec z nosu nebyly, že v tom Německu se testovalo pouze ze slin, respektive z takového toho výděru, jak známe z těch amerických filmů, když sbírají tu DNA. Jo? Jo, to jo. Opravdu říkal ten Zdeněk Chytra, že u nich vůbec tyhle ty strkací do nosu testy nebyly. Jo. Na to chci upozornit a chci teda říct všem, sledujte to a pokud tohle přijde na přetřes a lidi, oni to tam schválí, tak my jsme úplně, prostě neexistuje. A pozor, znova opakuju, na Slovensku to nenápadně schválili a teďka o tom mluví pan doktor Drgoněc na Infovojně a
teďka to schválili v Německu. My jsme další na řadě. Lidi, dávejte si na to pozor, protože pak my nebudeme mít právní oprávnění vůbec k ničemu a jediný, co zbyde, tak je další defenestrace. To radši neříkej, to byla nadsázka. To byla nadsázka, protože tam jich bylo jenom 27, že jo? Dobře, Ivano, tak my teda děkujeme, to je asi ze školství všechno. Já myslím, že ty naše děti nešťastní jsme probrali zevrubně. Já ještě dneska jsem dostala takový nápad, který možná pro mnoha lidem může připadat radikální, ale já bych to udělala. Kdybych teď měla dítě na střední škole nebo v učňáku, tak ho odsud okamžitě vezmu. Na základním stupni to nejde. Ale aby dítě studovalo střední nebo školu nebo učňák, k tomu už tě nikdo nutit nemůže. A co bych udělala? Dala bych ty kluky okamžitě někomu do učení, nějakýmu řemeslníkovi, ať ho naučí elektrikařinu, truhlařinu, instalatéřinu, cokoliv. U děvčat teda mě nenapadá nic takového, protože takové to šití a podobně, co byly ty klasické ženské práce, tak to asi v dnešní době už se obnovovat nebude. Ale skutečně toto bych udělala, protože co mám informace jak od tebe, tak i od kamarádů. Na těch školách, na těch učňácích je neučí vůbec nic. A ještě je tam budou nutit chodit, aby si ničili zdraví v rouškách. Nenechala bych tam dítě už ani minutu. Tak teďka má být obnovené to praktické vyučování, to má být od středy pro ty závěrečné ročníky. A abychom nekončili tak úplně negativně, Iveto, tak já ti řeknu, že prostě jednou týdně si zvu ty žáky do školy, aby si vybrali nějaký, dali mi peníze na časopisy nebo na učebnice a tak dále. A já jsem je tam měla a všichni byli úplně šťastný a rozesmátý, že se vidějí navzájem a víš, co řekli? Paní učitelko, je možnost opakovat třetí ročník, protože my neumíme vůbec nic. A z praxe, protože vlastně minulýho půl roku tam nebyli a teďka je zase zavřeli. Paní učitelko, já si dobrovolně nechám dát pětky, abych mohl opakovat třetí ročník, ale otázka je, neudělají nám to znovu? Přesně tak, nevíme, jak dlouho se s tím počítá. Navíc já, co mám zprávy, tak první zpráva byla od úředníka z ministerstva, že se neotevřou školy dříve než o Velikonocích a druhá zpráva pak byla od jiného kamaráda, od jeho daňového poradce, nevím, odkud to měl, že počítají s tím, že si děti půjdou až 30. června pro vysvědčení. Tak. Takže moje pozitivní zpráva pro všechny lidi je, tak jak kdysi říkali, jako přijďte do Globusu, tady je svět normální, tak na těch učňákách je ještě svět normální. Tam ty lidi žijou nohama na zemi, i ty kluci vědějí, že se budou živit rukama a že když nebudou nic umět, tak ten papír nezachrání, protože jim nikdo tu práci nedá. Tak to je můj pozitivní vzkaz asi naposledy a prostě dávám teďka prostor jiným posluchačům a volajícím a omlouvám se, že jsem zabrala tolik času. My ti děkujeme, já jsem moc ráda, že jsme to měli možnost probrat, protože mě to velice trápí, že právě dětem je takto ubližováno a že hlavně tím a víme všichni, co je cílem, zamezit rozvoji, dalšímu rozvoji našeho národa a naopak ten národ úplně zničit. Takže je to důležitá věc, já o tom informuji čas od času, čtu nějaké ty články, ale měla jsem pocit, že ta poslední opatření už si zaslouží hlubší rozbor, protože ty děti je přece to nejkrásnější a zároveň nejdůležitější, co máme. Takže my ti moc krát děkujeme za to, že jsi zavolala.
Já děkuju taky, mějte se hezky a pozdrav všem posluchačům. Naschranou. Dobře, děkujeme. Tak já tady to zavěsím. Já bych k tomu taky rád něco řekl. Takže já samozřejmě souhlasím, že co se týče těch roušek, že to může být zdravotní problém pro spousta dětí, že spoustě dětem to takzvaně pro ně bude možná lepší ta domácí výuka. Nezmyslím si ovšem to, že každý občan, každý posluchač je schopný teda udělat pro dítě svoje optimální výuku se vším prostě tak, jak má být, a to si myslím, že je problém, takže tam bude potřeba zřejmě asi být pomoc nějakých prostě učitelů, kteří jsou v důchodu, a aby vlastně takhle třeba těm rodičům mohli pomoct. Hod, to nebude věc zadarmo. Ovšem, nemyslím si, že z dlouhodobého hlediska ta domácí výuka prostě pro ty děti bude nějakým způsobem opravdovým řešením, protože, jak říkala paní Kaninganová, tak jsou tam samozřejmě také potřeba nějaké sociální kontakty. Takže říkám jednu věc. Příští rok máme parlamentní volby. Je potřeba, zásadní věc, podpořit SPD, je potřeba psát sponzorované příspěvky na podporu této politické strany, byť třeba nikomu se to nemusí líbit. Co se týče těch příspěvků na stránkách ANS, já jsem to nečetl, je možné, že samozřejmě to může být fundované, ale také samozřejmě to být nemusí, musíte si to ověřit více stran. Takže já si myslím, že tady za nás kope SPD, co se týče toho, že takzvaně neozvučuje některé témata, ona se snaží. Ovšem nemůžete to v parlamentu prostě rozbalovat ve stylu nechceme roušky, nechceme roušky, nechceme roušky, protože celá tahle ta záležitost je mnohem složitější a je potřeba prostě to probrat z více úhlů, a ta strana nemá prostě nějakých 65 poslanců, má jich tam tuším 19, takže prostě nemá ty možnosti jako prostě velké strany, a nebo strana pana Hamáčka, že jo, která má 6% a de facto vládne tady úplně rukou úplně totální, jo, a pan Babiš je z ní úplně jako vystrašený, takže pan Hamáček tady prostě rozhoduje o všem možném. Tak on je prodloužená ruka toho, těch bažin, víš. No jasně, ale je to prostě unikum, že 6% strana prostě tady vládne a rozhoduje, takže i kdyby ten Babiš chtěl něco prostě prosadit dobrého, a když se to nebude líbit panu Hamáčkovi, no tak řekne, že to prostě nebude, a trhněte si tady nohou, jo, nebo my odejdeme z vlády, no a on to potřebuje nějakým způsobem doklepat, no tak řekne, no tak ho, no tam naši partneři nám to nedovolili, no tak se jim teda ustoupí, no. Takže já si myslím, že tady je opravdu, jako spíš by bylo vhodné nějaké systémové řešení, protože v No ale víš co, to je právě ono, že kdo to systémové řešení může nějak zorganizovat, jo? Proto jsem říkala, ty lidi, ať si pomůžou sami, je jasné, že ne každému se to třeba podaří, ale důležité je začít, a ono, jakmile máš záměr a uděláš první krok, tak se potom začne dařit. Tady jde přesně o to, co říkáš, Martine, že kdo z nás všech, i těch obyčejných lidí, může udělat systémové řešení. Jedině prostě nějaká ta strana, nebo i kdyby to byla nějaká organizace, rozumíš, nějaká jako zájmová nebo a tak dále, ale jako jinak takhle my lidi mezi sebou těžko. Jo? Já tomu rozumím, já s tebou souhlasím, že SPD nemá tak velký mandát, že v parlamentu je potřeba teda podle mě o tom mluvit jednoznačně, ale jako jediná, protože má i, já si pamatuju, když si Tomio říkal, že mají asi 8 tisíc členů a 4 tisíce čekatelů, to je 4 roky zpátky, čili oni vlastně mají, jo, nějakou tu základnu, dobře, pokud ale vem by si byl zájem, jo, něco, nebo zájem, pokud by prostě to šlo, já chápu, že je to složitý. Dobře, dobře. Na téhletý úrovni, ale jo, to máme, ale tady když voláš po systémovém řešení, no tak nikdo z nás lidí takhle dole prostě není schopen ti ho nabídnout. Já to jenom řeknu jednu věc, systémové, pustím posluchače, já se omlouvám, že vás tady nechám čekat, ale systémové
řešení je správně rozhodnout ve volbách. To znamená, v našem případě nemůžeme čekat, že SPD bude mít prostě procenta jako Babiš. Musíme se snažit o posílení, aby aspoň ta situace byla v rámci možností možná. Ale teďka už dáme prostor posluchači. Tak hezký večer. Hezký večer, u telefonu je Petr Luft. Hezký večer, pane Luft. Zdravím vás po dlouhé době, vaše studio úžasný. Hezký večer. Hezký večer, paní Věto. Vy jste jedna z mých nejoblíbenějších redaktorek. Ale to i Ježíš, děkuju. A já bych teď chtěl zmínit tady tu věc. Teď jste hovořili docela rozsáhle o problému v tom školství, kde absolutně nesmyslný opatření se tvrdě dotkne žáků, všech žáků. Já bych chtěl říct ještě to, že se to taky tvrdě dotkne nás, důchodců, kteří celý život se učili jako řemeslníci a jiný obory, já jsem třeba elektrikář a technik. Takže dnešní opatření, že přijdete do těch různých supermarketů, chci si vyměnit blbou zásuvku 232 nebo cokoliv, neprodají vám nic. To je totální diskriminace naší skupiny důchodců, který toho hodně ještě umí, na rozdíl od těch svých, bohužel, který za to nemůžou, který se učí různými obory, ale je to velice omezen, tak my ještě leco známe. Já znám zámečničinu, elektrikařinu, truhlařinu, zedničinu, všechno. Takže já... Ježíš Petře, zastavte se někdy u mě. No to tak... Já když bych chtěl, tak se nezastavím od rána do večera. To vám můžu říct, jo. A teďko tuto je totální omezení a totální diskriminace. Jak je možný, že IČAS není šířitelem bacilu, když může do všech obchodů na IČOMu prodají všechno a mě, který už je v penzi, ale co dokážu udělat, tak mě to neprodají. Co je to za totální diskriminaci? A podle mě to taky není v opřený zákoně vůbec tohleto svinstvo. Takže to přesně jsem chtěl tak, jenom... Přesně tak, a vlastně ani že... lidi. Kdokoliv, jo. Že jo? Když se něco porouchá, tak nemá možnost si to opravit. Jo, lidi jsou šikovní, umí si něco zopravit a nemůžu. A já v tom vidím jednu věc. To není žádná péče o nějaký zdraví, že by se mohli takhle nakazit lidi, kdyby chodili do těch obchodů normální běžní lidičky bez IČA. To jde o to, že tyto lidičky, kteří si to doposavat teď opravili, tak si to budou muset nechat odpravit od IČAře. No a IČAS musí co? Odevzdat daně z toho. Jednak oni prostě nechtějí, aby... lidi si cokoliv dělali sami, nejen z toho důvodu, kvůli těm daním, ale vůbec prostě, aby zakrňovali, aby neměli tak, tu možnost, aby museli platit to za to, jak mourovatý, to jste konec konců uvedlo a tak dále. Tak, protože pro mě, pro člověka, který něco umí, je to vyžití životní na stáří. Kdy na to mám čas a můžu si lecos, baví mi to, je to můj koníček celoživotní a teď bych si ho užíval. A já jsem tu tím totálně omezený. Tak Petře, zkuste, tak si udělejte živnost. No jo, tak ale... Já vím, že je to nesisté, je to špatně, ale tak si udělejte živnost a budete si to moct kupovat a potom žádný daně platit nebudete, protože nebudete mít žádný příjmy. Protože papír si snadno nechám udělat, papír, že jo? A ten papír mi otevře všechny obchody. Přesně tak, přesně tak. To bych v tomto případě bych to udělala. Nevím, jak to teďko chodí, jo, jestli ale, ty ale... živnosti vydávají, no, tak jako ale... to bylo dřív, ale no. Opravdu bych to zkusila. A můžete no, ale... vlastně nakoupit i pro ostatní, kdo si takhle své pomocí něco jo, dělají pozor, z vašeho okolí. Pozor, ono to nebude tak jednoduchý, protože já jsem tady chtěl od jednou IČAře, aby mi koupil z jara, když byla ta první vlna, to bylo to samé. Tak jsem chtěl pár prken. A on se bál, vysvětloval mi to nějakýma, jestli to byly výmluvy nebo opravdu oprávněný strach, že nemůže v podstatě, že by to musel všude přiznat a já nevím, kde si, že by to musel vyfakturovat a já nevím, kde si, co si, jak jsem mu řekl, víš co, zapomeň na to.
Jo. A nebo ještě teda jedině online si to objednávat. Nevím, jak dalece, jestli, ale vy to potřebujete vidět, když si ten materiál berete. Takhle, tak já to ne, takhle, tak něco potřebuju samozřejmě vidět, ale něco ne. Ale už je to taky už omezení, je to takhle jsem šel do krámu, koupil jsem si, vybral jsem si, koupil jsem na to, bylo to v pohodě a odnesl jsem si to. Dneska mi to neprodají, ani náhodou, neprodají vám. Nic, a víte, co stavební hůř, matroš, nic vám neprodají. Já se obávám, že do budoucna to ani už nebude, tyhle nebude, věci. Nebude, no samozřejmě, že to nebude, protože oni to mají tak rozjetý už, že to nezastaví. To už, to by pro ně nemělo význam, teď to víme všichni. To by nemělo význam, kdyby to dál nepokračovalo, že jo? Ten plán. Ten oni nepřeruší. A tak, tak uvidíme. Uvidíme teď no, ty americké volby, jak dopadnou. Ono se s tím zamíchá, ale obávám se, že 5 až 10 let těžkých nás čeká. Já tady teď cítím jako úplně nejdůležitější, pokud tedy máme rádi svoji řeč, svoji krásnou zem, tak aby se ten národ vůbec udržel a dokázal přežít. Protože no, to, že mám máme odpověd. Před sebou 5 až 10 let blbejch, to je jasný. To je jistý, no. A tak jako říkáte, na nic nemůžeme čekat, na nikoho, nemůžeme se na nikoho spolehnout. My sami, každý jeden jednotlivec musí tohleto vzít do ruky a spojit se přesně. Potom na základě toho a něco udělat. Ale jakmile budeme na někoho spolíhat, tak Já bych jenom k toto vstoupil. Samozřejmě hezké, když si lidé udělají a pomůžou si. My jsme tady proto, aby Svobodné rádio skutečně reálně tady tvořilo prostě nějakou alternativu. To znamená ne žádné vzdušné zámky a tak dále. To si můžeme tamhle pouštět po večerech, že se tamhle lítáme někde v oblacích. A řeknu jenom jednu věc, prostě tady je ta strana, která tady za nás kope. Ano, není schopná zvládnout všechno kvůli tomu, že většina lidí prostě ji nevolila a taky velká část alternativců ji nevolila, protože prostě věří různým takovým pochybným webům, jsou to asi 2 weby, dobře, jsou tam někdy informace, které jsou pravda, ale ve své podstatě ty lidi takzvaně umrtvujou, ale ono to není přesně podle vašich představ, no tak těm volbám nechoďte, ono je to všechno zmanipulované. Ano, volby jsou do určité míry manipulované, ovšem když by šla opravdu velká část k lidí k volbám, tak to prostě nemůžou zmanipulovat, že já nevím, vyhraje TOP 09, když bude účast, já nevím, přes 80% a tak dále. Takže pozor, nevěřte je tomu. Je to tak, no, je to tak, no. Takže... Zatím ten systém je tento, tak hold, je tady ten systém. Bohužel je blbej, všechno možný, ale jsou v něm možnosti, pokud lidi se spojí ve velkém množství a ano, to máte pravdu. Tu stranu s tím programem, s kterým souhlasí a je jim jasný ze všech stránek, no tak pak je ta šance. Ale pokud strana, kdyby se zbláznili a nemají mandát od lidí, no tak neprosadí nic. A ještě jim to budou čítat potom. Ale já to ještě doplním, ale pořád je potřeba být aktivní, i kdyby taková strana se dostala k moci, protože oni, když nemají potom tu aktivní podporu ze strany národa, tak je to nadnárodní řízení chytí pod krkem a udusí úplně stejně, jako teďko dusí Babiše se Zemanem. Jo? Čili tady opravdu je nutný tohleto spojit. To, co říká Martin a to, co říkáme my. A já mám pocit, že lidi pořád čekají, že to právě za ně někdo vyřeší, že to právě vyřeší třeba ta strana, ale nevyřeší. To musí vyjít z lidí, když se všimněte, jak nás zkoušejí tím psem, tím jejich novým systémem, kde nám říkají, už tě ven prostě nepustíme. A vším možným, co vyhlašují, vždyť dneska řekl Hamáček, musíme, jak to bylo, Martin? Musíme zamezit lidem, aby se potkávali. Ono to nebylo správný státník by řekl, musíme pomoct lidem, aby třeba teda hodce nenakazili. A on řekl, musíme zabránit lidem, aby se potkávali, copak když nikoho potkáte a máte třeba roušku, nebo jste venku v nějakým rozestupu, tak copak to znamená, že se řeknete ahoj, ahoj, že se musíte automaticky nakazit, to je nesmysl, že jo? To jsou nehorázné hovadiny, já už to vůbec neposlouchám. Ale oni to říkají schválně, oni nás dopředu informovají
informují o tom, co s námi chtějí udělat a čekají. A když se lidi neozvou, nemyslím teďka na náměstí, ale právě ze zdola, v těch věcech každodenního života, nebo tím, že začnou bombardovat ty svoje zastupitele a podobně, no tak oni vědí, že jim to projde. To oni říkají a tak to formulují naprosto záměrně, stejně jako ty přeřeky pana Primuly, pana Babiše. Jasně. To nebyla náhoda, oni nás Oni všechno, oni zkouší, furt nás testujou, nejenom nějaký testy do nosohrtanu, to je to, ale oni nás zkouší úplně jinak ještě, to co říkáte vy. Tak moc krát děkujeme za zavolání. Víte, ona už nám byla další posluchač, takže aby se dostala na další. Dobře, děkuji. Mějte se na schvě. Tak díky, na schvě. Tak, já zkusím tady vednout hovor, doufám, že se mi to podaří. Tak, slyšíme se Svobodné rádio, hezký večer. Dobrý večer, tady je Otomán Zlínský. Dobrý den, pane Otomane, tak povídejte, co máte? Zdravím vás, zdravím paní Richtaříkovou. Vy tady voláte po tom, že tyto volby budou velmi důležité. Ano, budou. No, samozřejmě budou, a taky po systémových věcech, systémových opatřeních. Já vám teďka demonstruju na právě proběhlých krajských volbách a senátních, že ani tak nebylo potřeba nějakých systémových řešení, ale stačilo jediná věc, aby všichni voliči SPD z roku 2016 přišli k volbám. A já jsem poslouchal celý týden po volbách všechny pořady pana Kapala. Byl jsem zvědav na reakce všech jeho hostů, počínaje panem Kotenem a končí panem Okamurou. Pan Koten vysvětlil, že no to víte, tak byla ten koronavír, takže jako je problém a lidi se toho báli. Panu Kapalovi, kdo si jakýsi posluchač vysvětlil, říkal, že ty volby nejsou důležité krajské, tak na to já bych řekl, že... No dobře, tak nemáte jiný názor na to, dobře. Vydržte, pro vlastence by měly být každé volby důležité. A pan Okamura dokonce s výsledkem byl spokojený. Jediný, kdo zavolal, tak tam byl pan Ducký, který se podivil, kde bylo bratru těch 300 tisíc voličů SPD, že nepřišli. A já vám teďka na jednoduché matematice vysvětlím, jak by dobře na tom byla SPD. Stačilo jenom, kdyby využili toho, že by přišli k volbám. V SPD tedy mělo bratru asi nějakých 540 tisíc voličů v roce 2016. V současných volbách přišlo k těch krajských, přišlo k urnám 170 tisíc voličů. 170 tisíc, to znamená nějaká asi třetina. Pan Babiš a jeho ANO dostalo 21% a v přepočtu to bylo nějakých 609 tisíc voličů. Tak si představte, kdyby nám stačilo zvednout ten zadek, jak bylo řečeno, dojít té urně, což vzhledem k hustotě volebních okrsků a volebních místností pro každého zabere asi tak hodinu čistého času, stačilo dojít těm urnám a hodit tam těch 540 tisíc hlasů a SPD dneska by byla minimálně velmi důležitým faktorem ve všech krajských ustupeních. Je už jedno, jestli by s nimi šel někdo do koalice nebo nešel, to druhá věc, ale minimálně by byli velmi významní opoziční hráči. A to samé platí pro senátní volby. A potom se samozřejmě nemůžeme divit, že to dopadá, jak to dopadá. Stačilo Pane jenom Zlínský, dojít volebním jako urnám. Jo, jenomže naši posluchači tohle vědí. A to je právě o tom, že já teda alespoň se domnívám, že většina našich posluchačů samozřejmě volí toho, koho uzná za vhodné, což je naprosto v pořádku, ale jsou skutečně nakloněni SPD a jsou voliči SPD. Tohleto nevím, jakým způsobem, ale je potřeba vysvětlit těm, kteří nás zas tak často neposlouchají. No, to je právě o tom. No, proto ty, Martine, tady o tom pořád mluvíš, ale já si myslím, že naši lidi opravdu tohleto už znají nazpaměť a prostě vědí to a souhlasí s tím. Ano, ale paní Richtaříková. Povídejte. Promiňte, Martine, paní Richtaříková.
jestliže někdo volí jedinou vlasteneckou stranu, je možné, že vás někdo neposlouchá, nebo já nevím, co 500 tisíc lidí neposlouchá, nebo 400 tisíc lidí neposlouchá, ale všichni vědí, že SPD, všichni voliči určitě volili SPD, protože to jediná vlastenecká strana a oslovila je tím, že chce vystoupit z NATO, nebo aspoň něco v tom smyslu, a z Evropské unie. Pro vlastence je, nezlobte se na mě, ale pro vlastence nedojít volební úrně. Vlastenec to není obyčejný člověk. Vlastenec, já jsem nic takového neříkala. Jistě, ale jak říkáte, říkám, 500 tisíc lidí nás neposlouchá, nebo 5 milionů, který by to potřebovali slyšet. O tom já jsem mluvila a naši posluchači toto slyší velmi často a vědí to. Tak na to reaguju, že je to hezký, ale že prostě naši lidi to vědí a tímto bych tuto debatu ukončila. Já si myslím taky, že ano, samozřejmě můžeme si říct, že by bylo hezké a jistě máte pravdu, tak je potřeba samozřejmě dělat nějakou osvětu, ale je to samozřejmě běh na dlouhou trať a takhle bych to asi uzavřel. No uvidíme, jak naši vlastenci potom zapůsobí na podporu SPD před parlamentníma volbama, ale to ještě uvidíme. Já bych se s váma rozloučil, děkuji za váš názor. Ještě Martine, drobnost. No povídej, ale rychle. Ono chce udělat pořádek mezi svými členy a vlastně posluchači. To znamená, před chvilkou vám volal pan Luft a paní Richtoříková, vy jste jeho nejoblíbenější moderátorka. Já vás ujišťuji, že jeho nejoblíbenější moderátor a vlastně host je pan VK. A ještě ani jednou jsem neslyšel, že pane by pana VK umravnil. Ale mě to nezajímá. Děkuju. Dobře. Tak v tom bude problém asi. Mě to fakt nezajímá. Takhle, já nebudu spekulovat, já samozřejmě vím, jak někteří třeba posluchači... Byl to od pana Lufta, no, milý komplement. No jasně, byl to, je otázka, my nemůžeme spekulovat, jak to teda je, ale já teda vezmu další telefon. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. Prosím, vypněte si váš přijímač, aby se nám to tady neodráželo. Tak. Martine, zdravím, to jsem ještě jednou já, Kenny Zemová. Ano. Víte co, já bych tady v tom případě docela považovala za nutné zdůraznit jednu věc. A to, ať klidně SPD vyvolá referendum. Protože i když u nás není zákon o referendu, podívejte se na Slovensku, tam si to vyvolalo referendum a víte, co mu řekli lidi v parlamentu? Řekli mu, že to budou ignorovat, protože oni mají čtyřletý mandát a hlasy lidí je nezajímají. Mm-hmm. No, tak... To je přece vrchol. No? Takže, ale oni to tam tak mají ze zákona, že to referendum má jenom poradní hlas, takže ono na tom jako nic, je to samozřejmě morálně naprosto špatně, ale není to jako v nesouladu se zákonem, nebo jak bych jasně, to řekla. No. Jasně, ale my tady voláme potom, aby byla nějaká podpora národa, aby se národ zmužil. Tak já jenom chci upozornit na tohle, že když mají poslanci takovou aroganci, aby řekli, že je vůle lidí nezajímá, protože lidi je zvoleno na 4 roky, tak to absolutně není demokracie a není to právě rozhodně stát. Rozhodně, ale já souhlasím s tím, že klidně nějakou takovou podpisovou akci, nazvat to třeba referendum, i když nemáme zákon ještě 30 let, že máme to, jak víme, slíbeno v ústavě dokonce, ale klidně, že by se to mohlo vyvolat podobně, jako to zkouší Robert Fico. Ono se teď totiž ukáže na tom Slovensku, jakou má podporu lidí. To je strašně důležitý. A jestli ty lidi tam nedají, jestli se nenazbírá hodně podpisů, no tak pak jsme opět u toho, o čem už jsme před chvílí hovořili, že jakákoliv strana se může stavit na hlavu a odstrkovat se ušima, ale pokud nemá tu aktivní podporu lidí, tak její možnosti jsou omezené. Jako v Rusku,
Proč je Putin, Rusko dneska tam, kde je, díky vedení Vladimíra Putina? Protože má masivní podporu lidí. Tak, já s tebou naprosto souhlasím a prostě nezbývá nic jiného, aby lidi, kteří se počítají mezi vlastence, sledovali ty petiční stránky a podobně a snažili se skutečně dávat podporu ve formě petice a podobně čemukoliv, ale skutečně vlasteneckýmu. Pozor, vždycky si ty lidi musí uvědomit, kdo je za tím, kdo to organizuje, jestli je to skutečné vlastenectví, anebo je to nějaký pseudo... Pochybný subjekt. Jasně. Ano. Přesně tak. Já k tomu ještě řeknu, děkujem. No, tak jo. Díky. Hezky. Ahoj. Ahoj. Já k tomu ještě řeknu, nevím, jak je to teď, ale například Pavel Matějka dával tu petici proti odstranění sochy maršála Koněva, jestli se nemýlím. A to bylo úplně tristní. Ta petice nám nazbírala, abych nelhala, ale mezi 15 až 3 000 hlasy, možná potom ještě něco tam bylo dalšího, když už jsem to nesledovala. A oni sice ty petice pro ně nejsou jakkoliv závazné, ale věřte tomu, že kdyby tam těch hlasů bylo 500 000, tak by se pořádně lekli. A mimochodem zpráva z dneška už odstraňují i podstavec od pomníku maršála Koněva. Tak, máme tady hovor, já bych ho zvednul. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio. A koukám, že nám tady něco, že to není slyšet. Halo, halo, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme. Ano, povídejte. Dobrý večer, Šárka z Pola. Chtěla bych krátce jenom reagovat na dnešní téma. Ano. Na ty volající. Já sledovala zasedání poslanecké sněmovny, protože mě zajímalo, co tam vymyslí s tím nouzovým stavem. A potom jsem sledovala ještě tiskovou konferenci pana ministra Blatného a pana Plagy. A jak jste se tam bavili o těch rouškách, o tom, jak dítě přijde do školy bez roušky a tak dále, tak na konci v rámci dotazů novinářů, tak tam nějaká redaktorka dala právě panu ministru školství dotaz, jak mají postupovat učitelé, když rodiče pošlou dítě do školy bez roušky. Jestli mu mají dát poznámku, nebo jestli ho mají poslat domů. A pan Plaga tak říká, že tu situaci otočí a začal tam jako mluvit tom svém smyslu, že apeluje na rodiče, aby dětem ty roušky dávali, aby to pochopili a tak dále, ale konkrétní situace, jak to vyřešit, nedokázal vůbec vysvětlit. A to se ta reportérka ptala dvakrát. Takže, a to je přesně ono, protože on ví, že ze zákona neexistuje žádné právo to dítě k tomu nutit, natož mu to nasazovat. A proto takhle mlžil a zase apeloval na lidi. V podstatě my následujeme příkazy, které nemají žádnou prozatím ještě oporu v zákoně. Ano, máte pravdu. A zase ještě jsem chtěla říct to, že prostě se to zase hodilo na školu. Něco se prostě řeklo, ale ty ředitele si poraď, ty třídní učitele si poraď. A ať to uděláte, ano, jak chcete, tak nikdy to nebude v pořádku, protože vždycky narazíte. Když pustíte dítě do školy bez roušky, zblázní se někteří rodiče, kteří prostě rouškám věří a všemu možnému. Když ho pošlete domů, nemůžete ho pustit, protože není 15, rodičům se nedovoláte. A teď řediteli poradci. Je to strašně těžký tohle to vyřešit a nějakým způsobem prostě se dobrat pravdy, ale ty rodiče se vždycky budou stěžovat tam u toho ředitele. Ale on vlastně je jakoby ve dvojím ohni. Může si myslet, co chce, ale prostě je to ve dvojím ohni a teď jsem školu poradci. A ta škola si musí poradit v každý situaci. Teď konce vemte, prostě, jak jste mluvili o tom distanční výuka a tak dále. Deváťáci mají teď přijímky. Já jsem zvědavá, jestli alespoň upraví nějakým způsobem ty přijímací zkoušky, protože pokud ty děti půjdou do školy až zase teď 30. listopadu, tak není prostě v silách učitelů je na ty přijímačky připravit. Co se týká osekání těch osnov, tak já učím na malých školách, ale neznám nikoho z kolegů, přesně jak říkala Ivanka Kalingemová, že by někdo chtěl, aby se osekaly osnovy. Tohle to nejde z učitelské veřejnosti. To nejde. Jo, já už jsem ve školství hodně dlouho, přes 35 let, mám svoji vizi, jak chci učit a myslím si, že na ty děti toho není tolik. Já když jsem začínala učit, tak jsme jich měli ve třídě 38. Ty osnovy byly daleko víc zarupaný a ty děti to taky zvládly, ale uměly a znaly. A dneska to je prostě úplně všechno otočený.
Já si pamatuju, že prostě tam byly jednotní osnovy, nebyl problém, když se prostě přestěhovalo dítě tamhle z jednoho místa zpátky třeba přes celou republiku. Teďkon vám přijde dítě do školy, no on se sedět naučil. Školu, jak to máš udělat? Školu proci. Prostě všechno, aby se poradila škola. To je prostě šílený. To je zoufalý, jaká tam je prostě taková, nechci centralismus, ale mělo by to být aspoň nějaký jednotný principy, které by platily. Ale o toho není. A ještě vám chci říct jednu věc, jak jsem sledovala tu sněmovnu poslaneckou, tak tam byl nějaký poslanec, ale já opravdu nevím, kdo to byl, a ten tam ostře vystupoval proti očkování, říkal, že by se v životě nenechal očkovat, takhle to tam vybubnoval. A potom na to prostě po chvilce na ty připomínky vždycky reagoval Blatný a on tam říkal, že po očkování není povinné a nebude povinné. Akorát, že chtějí vlastně umožnit lidem, aby cestovali, takže než aby se nechávali přes hranice testovat, aha, takže budou mít lepší, když budou mít tu kartičku v kapse. Takže no, to jsou moje pocity, který se vám chtěla říct, a já tomu testování další věc, jo, testování učitelů. Teď jsem tady teda slyšela, jak jste říkali, že v Evropské unii nebo v Německu, že se testuje, testle v Rakousku taky. Dneska, když se tam nějaká redaktorka pana ministra Blatého zeptala na to, jestli ví o tom, že na Bulovce teď objevili nějaké právě nové testování ze STEM, tak co s tím bude? On řekl, že o tom nic neví a že je tendencí Evropské unie, aby bylo jednotné testování, aby ty testy byly nějak sjednocený. Já teď tady teda slyším, že vlastně tyhle ty testy z toho tam se dělají doma. Tak mě teda řekněte, kde tu jsme, když teda jednotní testy, tak ať teda udělají něco, co je neinvazivní, co nebolí, co je průkazní, jak jste říkali, a ne tohleto. No proč by to dělali, když to stálo takový peníze? Musíte si uvědomit, to se musí spotřebovat. A jestli nebudou další objednávky, tak potom můžeme možná něco zkusit. Já si myslím, že minimálně v některý ty testy, že jsou de facto vakcinace, ale tak samozřejmě nevím. Otázka. No, dobře. Tak my vám děkujeme za váš názor. Děkujeme moc. Ano, ano. Mějte se hezky, naslyšenou. Taková perlička, včera běhalo na internetu, možná to běhá pořád, jak nějaká paní s pánem testovali mlíko. 3,5% mlíko, samozřejmě pozitivní na COVID. Měli PCR test, který stojí asi 30 euro. A ta paní řekla, já teda obětuju ještě jedněch 30 euro a pošlu jim to, že to pošle Matovičovi a prezidentce. Jasně. Tady píše Lubomír Ejmut, přece SPD bojuje za nás a hlasovalo proti prodloužení nouzového stavu. Takže jako vidíte, snaží se, jak to jde v rámci možností, ale říkám, jako musíme si uvědomit pro některé posluchače, že je rozdíl reálná politika, je rozdíl nějaký aktivismus, to znamená, že já si taky můžu říct, že bych chtěl, teď to hodně prostě, já nevím, zlehčí mír na zemi, ale je otázka, jestli se mi to podaří prosadit. A tohle je něco podobného taky s tím koronavirem. No? Lidi bohužel si zvolili, co si zvolili. Víš, o čem je řeč? Ty pořád burcuješ k tomu, aby lidi volili SPD, což ano. Naši posluchači předpokládám asi činí. A já burcuju k tomu, aby nikdo na nic nečekal a aby se každej v mezích svých možností už začal starat sám o sebe a o svoje okolí. Že prostě nám stejně nakonec nepomůže. A tyhle dvě věci nejsou vůbec v rozporu. Prostě ty se musí prolnout. A teď já jako proti tomu nejsem. No, protože už asi po 20. dneska říkáme to samý. No, dobře. Tak pojďme dál, už tam někdo zase. Dobře, volal. Tak máme ještě poslední telefonát. Takže Svobodné rádio, pořad Dynamit. Dobrý večer, vážený pane Martine. Dobrý večer. Zdravím paní Ivetku. Hezký večer. Děkuji, u telefonu je Pepek z Podolí. A já bych se měl jenom takovou poznámku k té naší vládě. Situace neje neradostná, ale nikdy jsem neviděl, že by vláda organizovala pro občany doplňující vitaminové balíčky, že by organizovala obchod způsobem pojízdných prodejen, no, které by podle jízdního řádu projížděli různýma čtvrtěma, různýma vesnicema a tím pádem se zvládal ten problém, který je v těch supermarketech. Prostě žádnou takovouhle činnost, kterou by normální lidi se selským rozumem dělali, já ji tady prostě nevidím. No? No, protože to není cíl. Cíl je nás očkovat, kdo ví čím. No, to je právě, pro čeho se bojím. No. No.
Tak to je. Ale děkujeme tak vás, děkujeme za váš pohled. A nikdo nás neubrání, musíme sami. Proto se celou dobu jako snažím tady s lidmi probrat to, co každý z nich může udělat. Samozřejmě každý si musí zvážit svoji vlastní situaci, svoje vlastní možnosti a tak dále, protože ta pomoc je na nás zkrátka dobře. No, no je, protože nás všichni nechali ve štychu, jak se říká. Jinak já vám děkuju za velice hezký pořad. Velice, velice nových věcí jsem se dozvěděl. Paní Ivetko, podařilo se vám stáhnout ten balíček, ten dáreček? Ježíš Maria, ne, vy jste mi to neposlal. Když tak si napíšeme, ať nezdržujeme teď tady. Dobře. Poslal výborně, jste mi to, ale bez přílohy. Děkuju moc. Protože ta je v úschovně. Dobrou noc, ale hezký večer, děkuju. Hezký večer, dobře, taky, dobře, dobře. Takže děkujeme moc za pohled, protože problém koronaviru není jenom o těch rouškách a tohleto, je tady potřeba další věci. Jestli jste si včera neposlouchal kulturní večer, byl poslední díl osvobození a mluvilo se tam také o tom, že nastupující vláda ve Francii by se měla snažit být také vlídná k lidem. A já tady bohužel nějakou vlídnost ze strany vlády moc nevidím, občas teda to zkusí Andrej Babiš, ale jinak je to všechno ve stylu musíte, nařídíme, poslouchejte, informujte, podřiďte se a tak dále. Nevidím tady žádnou vlídnost, ani byť teda vlídnost nás úplně nezachrání, ale jako mělo by to být trošku taky v rámci nějaké lidské kultury, jo, ale dobře. Tak jo, tak já se podívám, jestli ještě nepřišla nějaká SMS-ka. Protože Ivan Votava už čeká. Ivan Votava už čeká. Tak už bychom měli končit. Tak jo, děkujeme moc. Iveto, děkuju za spolupráci. A já tobě taky, Martine, a vážení a milí přátelé, bylo nám s vámi moc dobře. Doufáme, že to pro vás bylo užitečné. Držíme všem palce. Nebojte se vlka nic. Dokážeme to vyřešit, ale ta aktivita je prostě na jednom každém z nás v našem okolí. Mějte se moc hezky. Mějte se hezky a naslyšenou.